Vítejte u Sportu z regionu. První derby sezóny a zároveň 107. mezi Oceláři a Vítkovicemi, které se hrálo ve Vergaréně v neděli 7. října, ovládli třinečtí hokejisté. Navázali tak na výborný výkon v Litvínově kolo předtím. Ani na začátku tohoto utkání nechybělo slavnostní předání ceny tentokrát Martinu Adamskému, který se stal nejrychlejším bruslařem uplynulé sezóny. V extraligových dnech, která připravila agentura BPA, Sport Marketing zvítězil v disciplíně, ve které nejrychleji objel obdélník o rozměrech 48x14 metrů. Jako jediný se dostal pod 14 vteřin a časem 13.83 se stal nejrychlejším bruslařem extraligy 2017-2018. Stejně bruslařsky rychlí měli vstup do 107. derby oba celky. Vítkovičtí se už ve druhé minutě museli dívat, jak pohyblivý Martinek úvodní brankou posílá Oceláře do vedení. Hosté se gólu dožadovali v 5. minutě. Naštěstí pro domácí hlavní sudí po konzultaci s kolegou u videa rozpažil. Martinek hrající s velkou chutí měl dobrou střeleckou příležitost i v 7. minutě. V tomto případě byl jeho pokus po přihrávce od hrny nepřesný. Vítkovice se k vyrovnávací brance dostali v 11. minutě a mohli hovořit o štěstí. Krenželokem nastřelený třinecký obránce Galvinš srazil puk na hrubce, který na dorážku zdráhala snad ani reagovat nemohl. 1-1. V úvodní třetině další hokejové akce přinesla 18. minuta. Nejprve Vítkovice v tandemu opět po střele zdráhala nezměnili skóre. Na druhé straně lehce tečovanou střelu Marcinka zastavila dobře postavená tyč hostujícího Bartošáka. Po 20 minutách tak bylo 107. derby nerozhodné. Ve druhé třetině se oba celky v produkci hokejových šancí lehce sklidnili. Bartošáka v úvodní 5minutovce druhé 20minutovky vystrašili snad jen Martinek s Marcinkem. Za dalších 10 minut se už Oceláři mohli radovat z dalšího vstřeleného gólu. Michal Kovařčík zajel s pukem do obrany Vítkovic. V okamžiku, kdy o něj přišel, ho zachytil Erik Hrňa a nekompromisní střelou poslal Třinec do jednobrankového vedení. V poslední třetině derby utkání se hrál opět na šance produktivnější hokej. V 45. minutě Svačina nevyužil přihrávku Činčaly. Domácí se přeci jenom z gólu radovali o pár sekund později. Obránce Gernát zachytil na modré vítkovickou rozehrávku, napřáhl a Bartošák pustil 3-1. V 48. minutě bylo pro změnu horko na druhé straně před hrubcem. Ve dvojnásobné přesilové hře se třinecký brankář musel pořádně v brankovišti otáčet. Vítkovickým se v závěrečném náporu podařilo koncovku na několik okamžiků zdramatizovat, když nejlepší hráč utkání na straně soupeře zdráhal, snížil na rozdíl jedné branky. Méně než půl minuta už hostujícímu celku na vyrovnání nestačila. Naopak, tak trochu symbolicky necelé 3 vteřiny před koncem utkání ujel nejrychlejší bruslař uplynulé sezóny Martin Adamský a potvrdil nejen rychlé nohy, ale i další vítězný zápas Ocelářů Třinec. Po dvou přípravných porazili Oceláři Vítkovice i v prvním ostrém extraligovém derby ke spokojenosti téměř 5000 diváků. V následující reportáži opustíme ledovou plochu a představíme nové bojové umění, které se na Třinecku snaží dostat do povědomí široké veřejnosti. Bojové sporty obecně jsou velmi populárními aktivitami. Dalším sportem na Třinecku, který by mohl oslovit širokou veřejnost, je brazilské jiu-jitsu. Vychází to z juda, kdy si jeden japonský kníže odcestoval do Brazílie, když se tehdy ještě mezi Brazílií a Japonskem cestovalo, a naučil tenkrát Carlose Gracieho základy juda a oni to pomalu s bratrem, s Harrym Gracieem přetvořili do dnešního brazilského jiu-jitsu, které je vlastně velmi podobné jak judo, akorát se pokračuje a končí se hlavně submisivními technikami, to znamená škrcením nebo pákama. My říkáme, že to je vlastně stejné jak judo, akorát tam, kde judo končí, tam jiu-jitsu teprve začíná, to znamená, začíná se úplně stejně, začíná se nějakým hodem na zem, zatímco judo to hodem na zem končí, tak my ještě na té zemi pokračujeme, dokud se soupeř nevzdá. Podobnost brazilského jiu-jitsu s japonským sportem judo je více než patrná. Jemná cesta ovšem skutečně pokračuje dalšími technikami na zemi, které jsou právě pro jiu-jitsu charakteristické. V současné době patří brazilské bojové umění k nejrychleji se rozvíjejícím sportům a hlavně dokáže oslovit zájemce bez rozdílu věku, váhy, pohlaví a jiných rozdílností. Je jednoduše pro všechny. Zatím to samé, ale to je dobré.
Je to skutečně úplně pro každého důležitý, je ten zápal a co my vždycky radí tady v Třinci s klukama vidíme, když přijde někdo méně fyzicky připravený a pomaličku vidíme, jak se do toho během těch měsíců, roku dostává a jak toho člověka měníme, jak fyzicky, tak psychicky. Je to už potom jenom otázka, jestli mu bude stačit trénovat tady s náma v tělocvičně, anebo závodit tak jako většina týmu a potom je třeba už opravdu i vyjíždět ven na semináře, vyjíždět ven na turnaje, na soustředění a tak dále. Říkáme, že jiu-jitsu je vhodné i pro starší lidi, jako jsem třeba i já, protože se tam nepoužívá síla. Říká se, že se využívá síla protivníka, a to doslova. A používají se techniky, říká se tomu lidské šachy. Hraje se to jako šachy. Nevyhrává silnější, ale vyhrává chytřejší. Rozbil, Juro. Mezi jinými kluby bojových sportů v regionu je možná ještě Gracie Baha Drakulino Třinec s velmi mladým společenstvím bojovníků, ale rozhodně ambice tomuto oddílu, který se věnuje brazilskému jiu-jitsu, technikám MMA, kondičnímu boxu a také tréninku Spartan Race nechybí. Začínali jsme ve třech lidech i dospělí, tak ta představa byla 20 dospělých, dneska jsme na nějakých 30 dospělých a chtěli bychom příští rok už mít i stejný počet dětí. Velkou výhodou tohoto sportu je jeho variabilita a to nejen pohybová. Každý, kdo tělocvičnu klubu Gracie Baha Drakulino Třinec navštíví, si volí svou vlastní cestu. Sportovní, zdravotní, kondiční, silovou, anebo také především přátelskou, s hlavním cílem někam patřit. Tak máme stránky gbdrakulino.cz. Ty stránky jsou pro všechny pobočky, kterých máme teda 7 a tam si najdou třineckou pobočku, je tam i kontakt na mě, je tam kontakt na Honzu Helmu, který vede MMA a box, takže všechno v podstatě z webových stránek, anebo přijít navštívit nás přímo tady na tréninku a domluvíme se, první trénink je vždycky zdarma, ať si to každý odzkouší a podle toho uvidí, jestli to pro něho má smysl nebo nemá. Jiu-jitsu jako takové pro starší trénujeme úterý, čtvrtek, pátek, neděle. Úterý, čtvrtek, pátek je to od 18.00 do 20.00 a v neděli je to od 17.30 do 19.30 a potom máme hodiny pro začátečníky, ty jsou vždycky úterý, čtvrtek, 16.30 až 18.00. Děti jsou vždycky ještě předtím. Komunita bojovníků s brazilským jiu-jitsu v krvi roste v Třinci již druhým rokem v blízkosti třineckého gymnázia. Místo na Žíněnce tělocvičny tam má každý, kdo by chtěl ochutnat moderní bojové umění a nebo jen zapracovat na stavu svého vlastního těla či mysli. U nás sport končí. U vás doma můžete klidně v jakékoliv podobě pokračovat s přáním hezkého dne. Na viděnou.